Město Olomouc se rozrostlo o 3 nové ulice. Nacházejí se na Tabulovém vrchu, ve Slavonině a v Týnečku. Podle slavného zápasníka Gustava Frištenského bude pojmenována nově vznikající ulice na Tabulovém vrchu, navazující na Hněvotínskou ulici nedaleko supermarketu. V blízkosti slavonínské pískovny Hamris naváže na stávající ulici Požárníků ulice herečky Slávky Budínové a v Týnečku vznikne ulice pojmenovaná po herci a držiteli ceny města Olomouce Václavu Babkovi. Návrhy a pojmenování ulic schválili komise městských částí, městská rada i zastupitelstvo.